Ve Velkých Bílovicích si důchodců velmi váží. Aby to dokázali a projevili jim úctu, město pro ně uspořádalo vánoční setkání. Je to od města takovým projevem úcty k vám, seniorům. Protože si moc dobře uvědomujeme, že stáří je součástí života. Jedná se o druhý ročník adventního setkání pro seniory. Součástí tohoto programu je vystoupení dětí ze základní umělecké školy, dětí z mateřské školy. Potom dneska jsme konkrétně představili s panem místostarostou, jaké investiční akce jsme udělali v tomto roce, potom co chystáme v roce následujícím. No a teď už bude následně probíhat teda volná zábava. K tanci a poslechu jim hraje duo Vlastika Markéta, které znají z programového kanálu Šlágr. Ono setkání tedy doprovází bohatý kulturní program. Vystoupili děti z mateřské i základní umělecké školy a nakonec zaspívalo duo Vlastík a Markéta. Tak šeptej mi ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. Šeptej dál ta sladká slova, která zdají se být zbytečná a bláhová. Chceme tak jako včera, do zítřka si vůni uschová. Akce se koná po první adventní neděli. Chceme tady navodit takovou příjemnou atmosféru, proto tady podáváme vánoční punč, samozřejmě i vánoční cukroví, aby to pro ně byly takové chvíle, které prožijí v kruhu prostě svých přátel a blízkých a poslechnou si hezkou písničku, případně si zaspívají a zatančí. Toto setkání je od města takovým projevem úcty vůči našim seniorům, protože jsme přesvědčeni o tom, že by si každý je měl považovat a chovat se k ním opravdu s pochopením a pokorou. O sál se postarali techničtí pracovníci a punč zajistili kuchařky z jídelny. Já jsem tady poprvní letos a překvapilo mě to, že je to jako solidní. Co říkáte na to vystoupení dětí, které tady bylo předtím? Tak to já obdivuju, protože jako muzikant vím, co jsme... My jsme byli takoví, jak oni, co jsme dovedli a co dovedu oni. Takže to jako smekám. Co se vám tak jako líbí nejvíc na tom? Že dojdete do společnosti vlastně a že se tady setkají lidi, kteří se třeba celý rok ani nevidí. A musím teda závěrem říct, že jsem velmi překvapena, kolik lidí dneska přišlo a že je o tu akci takový zájem.